nebo lučaj, nebo něco. Ale to ještě dlouhý, jo, zvolňu si, jo. Dobrý, díky. Co chceš, lep, ráda. A nebudu mi pekovo. No, ve vesnici rovně, jo, pozelený a rovně. To vidíš, to si vidíš. Pojď mu je to, pojď. Pojď mu pojď. Voda. Vodu, vodu, nachystej vodu. Nebo čaj, nebo sám. Čaj, vodu, cokoliv. Tak to běží, jo. Vesni si rovně, jo. Ale zober to teď, první je Švarc, druhý je Cerbesa, třetí malý. Pojď tam do, pojď. Nech si vycukat, oni zdechnou, neboj. Tak si nic, díky. No nahoru, a ve vesnici se to mění na zelenou, jo? Jo. Víte, teď jdeš po žlutý, rovně, jo, rovně. Volá, voda, junty, čaj. Junty, voda, čaj, kola. No, pojď tak tamhle. Voda tady. Junty, jo. Vodu. Kupo, je. Díky. Jo, ve vesnici rovně, jo. Pak se to, teď běžíte po žlutý, ve vesnici se to mění na zelenou a furt rovně. Dobrý, zahoď to, my to vezmeme. Jo, jo. Kola, voda, junty, čaj. Voda, junty. Vodu si dám. Já rychle si kde nevím. Já si nevím, rychlý cukry, vole, rychlý cukry. Voda, jo, ty čaj, kola. Vážte to. Něco dobrého. Jonty, voda. Jonty, do hospody nikam jinam, fakt. Voda, jo, ty čaj. Brodiček. Tady přesně pál, když to aby to chtělo. Jo, musím přes to? No, nemusíš, ale když to tu mám, tak až mi tady chybí, až pak vás nedohledávám nikde. Dík, sorry, ale... A jak vás pak hledám po lesích? No, hoď to tam.
Já tě vidíš, já jsem tě vidíš. Jste nevychovaný, potice, to je mokrej, vole. Já. Ty dlužím stopku ještě. Daj pokoj, vole, jeď. Já se tě netrap, vole. Teď ve vesnici se to mění, teď běžíte po žlutý turistický, tam se to mění na zelenou, běžíte rovně furt, jo? Tak je dlouho zelená. Tadyhle, tadyhle, přesně pak, přesně pak, červený, červený. Vík, neskracovat mi trasy, chlapci. Na to my jsme přísně. To je děvče. Já vím, to je jedno, běžte, běžte, běžte. Volaj, on ty, čaj. Jonty, voda. Oboj. Tak je tam čaj. Tak, no, teď běžíte po žlutý, pak se to mění na zelenou. Žlutý. Žlutý, teď je čaj, to je čaj. To je Jonťák. Tak Jonťák, ještě dolemu, kdo je můj Jonťák? Ne, který je. Jonťák, ještě teď ho dolemu. Trochu ještě nedělal. Přáníte to pití, že to bude dlouhý, to je vlastně člověk. No, teď to je stoupání, za chvíli skončí a zase to bude dobře. Volá voda, jen ty čaj. Všechno beru. Všechno berte. No, dík. Super to začíná, jo? Díky. Ve vesnici rovně, pozelený. Volá voda, jen ty čaj. Tak a kola. Ani Lubková je tady, pozor. Máte slovo, já jsem to věděl. Ono je to lepší. Dáte si čaj? Jo. Ne, čaj ne. Tak vodu? Vodu. Když se vem, máte nalé nějakou čaj? Jo, já si rádím. Já už proběhám. Jo. Volá vody, on ty čaj. Koláče. Banány. Voda, vodky, čaj, voda. Je to takové. Děkujeme. Tak dělejte mi kopečka, šupčo. Pejša je tady, voda, voda, vodky, čaj, Coca-Cola. Pan Pejša nemůže se bez fotkuji, pane Pejša. Co je? Sliku, hoď mi to za krepo, to má rád. Pardon. Rančka, kusí tyhle tady nejsou sledy, vole. Tak uperete až vody. Pan Pejša je nějak vzadu, co mi dá. Jak to spasí. Pan Švarc vede. Rozvýrazný. Kdo jiný? Vzal to zodpovědně. Ano. Teď umějte. Jeníku, děkuji. Ne, tak to je toho, to je určitě jiný, co se tím nevím. Ona poslala. Ne, to ještě uvidíte. Dárek si vám poslala. To je rozhodné narozeniny. Tři roky. Děti, malá výškyně, budoucí. To asi nezapomněl, to určitě bude. Díky. A Míra Sedláčku je tady. No, zatím šipavý. Šipavý? Tak to začíná, chlapci. Já vím. To bylo teprve první ochutnávka. Kola vody, jen ty, čaj, kola voda, jen ty, jo. A to, kola vody, jen ty, tak ne, tak ne, tak ne, ale zatím ty lehký části, jsou tady trošku divní části.
krásu, dobrý. Ale voda, Jonty, kaj. Voda, jo. A tady je to voda, voda. Voda, Henry. Voda, Jonty, pít. Všechno, čaj, banán. Máme ty. Tady je přesto červený hor, řadká. To je servisa. Prasko, prasko, vejtko. Tak ale my pojedeme za tím autem, jo? Tak se tady posaď. Jo, jakože domů, tak. Odvezem tě, no. Ale až doběhne tady posaď. Jo, určitě, já počkám. Tak si vez do auta. Jo, dobrý. Chceš něco teplýho na sebe, bundu? No dobrý. To je chvíli zklamání. Já už to... Už jsem to cítil. Servesuji prasklou kolenu, nevětši. Lidko. Lidko mu prasklo, tak to tady budeme mít v autě. Ale už ho to jsem měl za ní, aby se dneska to dorazil. To je zbůh od matky připravat, jak je v pohodě, jsem si tam po volce. Dobrý. Dobrý. Já si jdu užít jenom to si tady fajný škoda užít, ale je tady. Musíš do srdce, ale. Zatím pěkný, ne? Pěkný. Jo, pěkná, to je takový, ale to je takový těžký, ty začátky nejsou tak jen. No to ne. Hodně, to nevím. Voda, jo, kola. Hodu. Můžu mi tady? Jo. Dík, čau. Tady prostě se dvaný, přečovaný. Jestli chceš něco sundat, ty nám to hojí do auta, my to dovezem dneska. Jo, pojď. Kola, Jonty, voda. Taky, dám si kolu, prosím. Dobře. Děkuju moc. Pepa Beránek, hlavní favorit. Jo, ano. Máme tam banán, nějaký sušenky, kus koláče, mandarinka. Já tam je Jonťák. Nebo spíš sem. Já si to pak přelejím. Tak vodu si dám. Děkuji.
Tak ať se daří. Tak děkuju, ahoj. Ale to ještě dlouho, ještě se uvidíme na čtvrtek. Pane Nedlí je tady. To si dá čaj, vodu, Jonty. Jenom trošku dolejt vody tady do flaštičky. Ale no tak to přinesu většího zpěšního, ne? Teda, až takovej servis. Teda se úplně pasuje. Chrstní mi to tam chvíli. A on si ještě banán. Děkuju, stačí. Jsem hodné, děkuju moc. Voda. Ahoj. Čaj, Vobola. Čau, jo. Jo, tady musím proběhnout. Jo, děkuju. Pip. Tak, Volá voda, Jonty. Pane doktore, co tady děláš? Pan doktor potřebuje doktora. Ano. Jonty, čeho? Já se to dá spocit. Ahoj, někdy zase příště. Děkuju. Volá, Jonty. Jo, ve vesnici se mění žlutá turistická značka na zelenou, tak furt rovný. Jo, ve vesnici rovný. Jenom z kopce. Pivo! Není. Si dělám srandu, říkám pivo. Není. Žádný pivo. Voda, Jonty. Hele, děkujeme. Ahoj, děkuji, děkuju. Máš tě vás těká většina času. A, to máš za tebou. Díky. Díky. Dneska voda, Jonty. Já ne, děkuju. Ale může klidně si tam koupit. Jak to jste hodný. A když se s tím táhnou, tak... Jo, máš to. Ale dík moc. Jonty, voda. Je tam banán, nějaký sušenky. Čaj, chlapče. Čau. Vrát se tady s divákama. A jak pak ty řízečky? Chceme vidět utrpení nějak. Svíčková. Zatím se všichni usmívají. Ale on ty je voda, čaj, kola. Já si to potřebuji. Pivo nemáš, viď? Pivo, chlapče. My jsme sportovci. Já tomu to uběhne. Co? Ale vedeš vart, vole. Já tomu říkal, až to veme tréninkově, že to nemám plnit. To si bude stěžovat, že někde zabludí. A on to vzal jak krvák tady, vole. Super. Možná na tebe mám vymysl. Ale to... Jestli jsem nezbyl na tom startu. Já jsem si byl na číslo. Dobrý. Víš, že tam jsem začal už na tom startu. Jo, dobrý. Volá voda, Jonty. Čaj. Jonty. Vodu. Voda, jo. Je tady po druhý, tak už by mohl trošku to vědět, do čeho jde. Ale Jonty, voda. Jont. Tak on zde, Antihár, to se řekne, že to tak hodná. Nezabloudí. To mám ještě kvapy. Jo, to je dobrý. No to jako může být i tohle, jenom je to jakoby víc. Tady za pochodák.
A to bylo to za roží. No, ale ona tam byla vidět jako železnice. Ne, tohle. To je tohle. Teď asi jestli nejvidíte, vidíte, co vás čeká, až uvidíte rychle. Jo, to je to, co jsou turistí, jo. Ve vesnici se to mění na zelenou turistickou značku, teď doběhnete bílou, žlutou. Ve vesnici rovně furt, jo. Teď už tady přestane mu šňupat ty bílý šipky. Ale rozhodně se to nenarovná. Kola, voda, jonky, čaj. Pivo, klobáska. Tak to musíte tu dvě a 30 km. Ale jdeme zvolit dítě a den. Jako to asi není pravděpodobně, že by tam nebyla. Někdo praská. No, kouš se dáma vodu si dovolit. Ne, myslím, že to bude i jako zkusit. Ale ono to je jenom takové, jako by... Další od Šerčovačka je za 7 km, 8 km. Relativně rovina, relativně. Není to taková hned. No a to bude štěstí, ta druhá půlka je těžší. Ale jste tady byla. No tam bude bahno. No, kupňové je to, bláka. To vidí, ale to bláka. Pak na 37 v konce běhu, tam je to na chybu. Já jsem si loni myslel za mostem, za Žďákovákem, říkal, tak teď už se jenom vrátím do Klučenic. Závěr musí být ostrý. Ale přesto červený radši, aby vás nedokázal. Jo, pardon, jo. Mohl mi to dělat jen takovou evidenci, jenom abych věděl, že jsem nic dostal. Zapíše tohle, ne? A jo, zapíše, ale chcel bych to tát, to musí taky třeba. Ono stejně mi poznáme, kde je poslední, nebo je tak pomalej, že to může být horší.
76, že on to někdy vybere dvakrát. Kolá voda, jen pít čaj. Dobrý. Nic. Ani týdnu. Díky. Tak se daří. Díky. Pan Kyselý je tady, zatleskejte panu Kyselýmu. A v autě máme hlavního favorita. Co to? Vejtko. Vejtko. Ale pan Čvář vede. Nevím, jestli nejsem poslední pro něho. Že by si to uzavíral. No já nevím. Dáme ten oranžový mě přebíhal na hrázi a tvrdil, že je asi poslední. Jo. Tak teď je tak, jak ho zvednu náladu. Jo. Jako? Teď naznačím. 500 metrů za mnou nikdo není určitě. Okay, počkáme. No, no počkejte. Tak odvezem šampiona. Poslední, pan Kyselý. Mám dojem, že tam je tvrdě, že je poslední. Buď teda jsou tam nějaké pomalici vyslovené. Když jsem byl na hrázi, tak na hotelu, tak jsem slíval dolů na hrázi, nikdo jsem tam neviděl. No, neboj to dožene chytit. Já jsem si říkala, ne? Že jste stabilizovat. Takže už asi už nenalejvejte, jo? Už nenalejvejte, jo. Tak pan Kyselý, zatleskejte panu Kyselýmu. No. Tak já jdu dál. Ať se daří. Jo, a vystartoval jsem to přesně v 10, jo? Dobře. Slyšeli jste to, jo? Tak hele, zbal to. Už to to? Jo. Já to dopiju, tam to dopiju, ale ostatní zbal. A do 5 minut jeden.